Ahoj, jsem Bára a v nakladatelství Plot mám na starosti propagaci a prodej knih. Ale hlavně pro vás vymýšlím různé slevové akce a soutěže. A především slevy máte velmi rádi, takže jsem pro vás připravila velmi zajímavou akci. Jedná se o ruskou ruletu za plotem. Každých 14 dní vylosují vždy jednu psí knížku, která bude následujících 24 hodin za poloviční cenu. Ta cena je tak unikátní, že každý si bude moct objednat pouze 3 kusy. Tak jdeme losovat. Za dozoru psí otářky Jessie. A je to kniha Tréninky rozhovor. Takže kde ji máme? Takže odteď máte jeden den na to, abyste si koupili Tréninky rozhovor za poloviční cenu. A pokud již knihu máte, tak si myslím, že se najde spousta vašich kamarádů, kteří se rádi za tuto báječnou cenu knihu koupí. Tak lajkujte, sdílejte a těšte se opět za 14 dní. Vaše Bára.